Krásné ráno vám všem. Ve Zlíně nám dneska nádherně svítí sluníčko. Mě dneska čeká pár pochůzek po úřadech. No a potom už voněvý oblíbence měsíce ledna. Já konečně po pár dnech opět znovu cítím, takže můžeme na vůně, můžeme recenzovat. Hrozně moc se na to těším. Takže vítejte u voněvých oblíbenců měsíce ledna. Vše nachystáno a voněví oblíbenci můžou začít. Nejdřív vám řeknu svoji eskapádu s tím, jak jsem ztratila čich. A s tou mojí ohromnou radostí, že už zase cítím a můžu prostě si užívat vůni a včetně vůně prostě kávy, kterou sama o sobě miluju, prostě je úchvatná. Já jsem se moc těšila na vůni orientální samet od Maison Berger Paris, tak jsem si ji zapálila jeden den v katalytické lampě, dělala mi dobře, byli jsme doma na stydlí, tak si říkám, jo, dobrý, ta lampa nám pomůže. Druhý den jsem to zapálila zás a chodila jsem kolem té lampy a nic jsem necítila. A pořád obývalo náplně, už asi 3/4 hodiny prostě ta lampa fungovala a já jsem zjistila, že jsem bez čichu. Takže u nás nastoupil čichový trénink od Salusu. V podstatě v tu chvíli, jak jsem to zjistila, jsem ráda, že jsem ho měla. Prosím vás, tahle sada obsahuje 5 esenciálních olejů. První 3 dny po tom, co jsem zjistila, že necítím, jsem teda poctivě 3x denně vonila nějaké 3 minuty vždycky ke každé z těch voní. Necítila jsem nic. Říkala jsem si, že je to skoro až zbytečné, když to člověk prostě, když člověk necítí a tak jako si voní k těma lahvičkám a když třeba necítíte tak intenzivní vůni, jako je vůně hřebíčku, tak to je teda síla. No, v každém případě, i když ty esenciální oleje, pokud se vám stane, že stejně jako já přijdete o čich, tak doporučuji esenciální oleje, zkoušejte vonět, ale voníte s rozmyslem, protože by se vám klidně mohlo stát, že kdybyste ty oleje opravdu strkali co nejblíž k tomu nosu, aby ten nos ty vůně cítil, může se vám stát, že si poleptáte sliznice. Přece jen ty esenciální oleje jsou velmi výrazné. Takže voníte ze vzdálenosti, která je, názorně ukážu, já nevím, tak nějak zhruba asi takhle prostě pod nosem, nemá smysl to strkat do nosu. V každém případě po 3. dnu. Tahle sada obsahuje esenciální oleje, citron, řebíček, geránie, eukalyptus a mátu peprnou. 3. den, už jsem začala na konci 3. dne, na začátku 4., už jsem pomalu začala cítit větrovost máty peprné. Mátu peprnou mám ráda. A i když většina esenciálních olejů se nemá používat na kůži, protože nevíme, kdo z nás je jak senzitivní na ty vůně, některé ty vůně vysloveně neředěné mohou i tu kůži poleptat, ale já vím, že má tu peprnou můžu jim i na kůži, takže já, když jsem zjistila, že lehce cítím má tu peprnou, tak jsem si ji dávala takhle nad očnicové oblouky. Kápla jsem si 1-2 kapky na ruce, rozetřela jsem to na ruce a taky 1-2 kapky na chodidla nohou a prostě jsem se zabalila do té první vůně, kterou jsem po těch třech dnech ucítila. A to byla ta máta peprná, takže to bylo takové i uvolňující, uklidňující. V každém případě po mátě to šlo den po dní, vždycky přibyla další vůně. Další, kterou jsem ucítila, byl eukalyptus, 3. byl citron, 4. byla geránie a teda poslední, už asi ten 6., 7. den, jsem ucítila hřebíček. Myslím si, že po týdnu téhleté mé eskapády se, chvála Bohu, ten můj čich vrátil zpátky tam, kde je. Já jsem za to výslovně vděčná. Ten 7. den už jsem ucítila i kávu. Od té doby, už je to přes 3 týdny, v podstatě si každé ráno k těm esenciálním olejům ještě voním, abych si to potvrdila a užila se tu jejich vůni.
Takže to je moje zkušenost s tím ze ztrátou čichu. Chvála Bohu, to bylo jenom krátkodobé. Nevím, jestli to bylo zrovna tou čichovou sadou, že se mi ten čich vrátil zpět, ale nebo jenom proto, že jsem prostě doví z čeho, ale vím, že mi často píšete, že třeba i půl roku necítíte po tom, co jste třeba prodělali covid a podobně a jste z toho nešťastní. Zkuste, prosím vás, takový čichový trénink, jak jsem zkoušela já. Pokud zvládnete nějaké z těch esenciálních olejů, jako je třeba máta peprná, dát i na kůži, lehce si to můžete aplikovat nebo do koupele. Třeba v eukalyptu jsem se koupala, takže když vlastně jsem si do vany, napustila jsem si vanu vody, dala jsem si tam panáka na mléka, do toho jsem kápla 3 kapky eukalyptu a každý večer jsem se v tom prostě koupala. I když jsem to ze začátku necítila, tak prostě ty aromaterapeutické účinky těch esenciálních olejů vám do těla jdou. Takže první věc, voňavý oblíbenci, já vím, že jsem o tom čichovém tréninku od Salusu už mluvila. Salus na to udělal vysloveně sadu 5 esenciálních olejů, z nich každý je něčím jiným, tak aby vám pomohl ten čich zpátky vlastně, kdyby vrátit anebo natrénovat. Tak to je první věc, kterou mám. A díky které možná zase zpátky cítím a každopádně mi vrátila radost, kterou jsem měla. Tak to je Salus. No a další věc, další vůně, na kterou jsem se moc těšila, byla novinka od Maison Berger Paris. Maison Berger Paris totiž v lednu přišel s 3 novými vůněmi a k tomu teda i s krásnými katalytickými lampami. Kolekce třeba Dare, kterou já vám tady teďka ukážu, my to máme vystavené i na prodejně, takže to jsou krásné katalytické lampy a vždycky, když mají takové lakované sklo, pěkné barvičky, já vždycky, když si nějakou lampu koupím, tak potom, když přijde nějaký nový model, líbí se mi, tak říkám, ježiš, tak jako nemůžu jich mít 10 a tak, ale kdybyste náhodou nějakou novou chtěli, tak tyhle jsou podle mě povedené. No a ty 3 vůně. Vůně 3 jsou orientální samet, potom je skořicové nebo sladké jablíčko a třetí je ambrové slunce. Všechny 3 budu zkoušet a budu vám je v následujících měsících o nich povídat. První, kterou jsem teďka zkusila, je právě vůně orientálního sametu. Já příliš moc na takové ty kořeněné až orientální vůně nejsem, ale říkala jsem si, že to vyzkouším a uvidím, jak mě to osloví. Tahle ta vůně na první pohled, já nevím, jestli jsem byla v nějakém špatném rozpoložení nebo něco, ale já když jsem ji zapálila, tak jsem cítila takové to zahřátí u srdce a takový ten šťastný, klidný domov, takovou tu útulnou, příjemnou atmosféru. V té vůni ucítíte květy kávovníku, což je velmi zajímavé, hned na úvod té vůně, ono je to takové lehce nasládlé, opravdu, jak kdyby byl takový závan, vánek kolem kávovníku nebo i kávových zrn. K tomu jsou ještě květy vlčího máku a na vrchu citrusy, těch se bát nemusíte, ty nejsou příliš výrazné. Tak spíš potom nasládlé vůni kávovníku. Vás ta vůně potom přenese a vy cítíte takovou nějakou jiskřivost, kterou jí dává růžový pepř. No a v základu té vůně je vanilka, ambra a jsou tam lehce dřeviny. Ta vůně není přes příliš agresivní, není přes příliš výrazná. Je to takový elegantní, francouzský, lehce nasládlý parfém, ze kterého se můžete stěšit se stopou květin, stopou dřevin. A je to příjemná komplexní vůně, která bych řekla, že je právě na tohleto jarní období výborná do interiéru, dovede ho tak, jak kdyby zabydlet, zútulnit, ta vůně tu nevadí, u té vůně můžete relaxovat
A je to velmi příjemný počin. Podle mě opravdu univerzální vůně. Já ji mám jak doma vyzkoušenou, tak jsem ji vzala i do naší zlínské prodejny, takže pokud přijdete k nám v prodejny třeba v měsíci únoru, možná i v části měsíce března, tak tam naše paní prodavačka tuhle tu náplň do té katalytické lampy bude určitě i pálit. Tak to je jedna z povedených novinek, která se mi líbí, která mě od Maison Berger Paris nesklamala. Tak to je první věc, co jsem vám chtěla říct hned po tom čichovém tréninku. No a další, co tu mám, protože jste se mě samozřejmě na to při minulém videu ptali, a to jsou novinky od Yankee Candle na jaro 2022 a co já na ně říkám. Tak musím uznat, že novinková kolekce, která se jmenuje Sakura, je po dlouhé době povedená. A i když jsem se o tom bavila třeba s našima zákaznicima, nebo jsme to měli vlastně na prodejně, tak málo kdy, už je to pár let zpátky, kdy mi přišly zákaznice a řekly, je, mně se líbí všechny tři vůně a nevím zrovna, kterou z těch tří si vybrat. Tohle to je podle mě unikátní případ, dámy a pánové, který my máme od Yankee Candle, že opravdu všechny tři vůně jsou takové, jak kdyby populární a zajímavé, takže si myslím, že se dá z nich vybrat. Ta kolekce samozřejmě Yankee kolem toho umí udělat krásnou pohádku a tahle kolekce Sakura je podle nich inspirovaná japonským svátkem Hanami, což je svátek rozkvětlých květů Sakur, které jsou v Japonsku na přelomu března a na přelomu dubna, kdy vlastně lidé vyráží do parku, sedí pod těmi sakurami, teď se na ně dívají a vychutnávají si to vůni a pijí k tomu třeba i to sake a tím vším je ta vůně inspirována. Mám tu tři svíčky, které právě jsou z tohoto tématu. První se jmenuje květ sakury. Má bílou barvu vosku, na tom etiketu, na které je krásně vidět sakura v pozadí japonské stavby. No a tahle ta vůně, ona je sakura, se může přiblížit třeba k vůni třešňového květu, kolem kterého se to vlastně všechno je, kdyby točí a motá v tomhle případě. Takže pokud máte rádi Sherry Blossom, vůni od Yankee Candle, tak bych řekla, že tahle ta je tomu velmi podobná. Je to vůně, kterou když si zapálíte, nečekejte, že to bude nějaký jako ohromný silák, který vám provoní dům. To víme, že už Yankee Candle prostě není. Je to vůně, která vám tu jednu místnost by vám provonit měla. Pokud chcete, aby vám ta vůně, aby se vám dobře dělalo jezírko, používejte na tu svíčku vždycky prstenec, nechte ji pálit 3-4 hodiny a nechte čas té svíčce, aby se ta vůně rozvinula. Yankee Candle nejsou svíčky, jako jsou třeba guskríky, anebo jako jsou třeba country candle, které jsou opravdu velmi výrazné. Yankee se rozhodlo jít jinou cestou, evidentně, ať se nám to někomu líbí víc, anebo míň. Nejsou výrazné, ale tahle ta vůně toho třešňového květu, květu sakury, tak ta by se vám, pokud máte rádi takové ty květinové, nasládlé vůně, tak by se vám mohla líbit. Druhá vůně se jmenuje sladké švestkové saké, a což je taky vlastně věc, rýžové víno, které patří k tomu svátku Hanami. Tak tahle ta vůně je už o něco výraznější, je sladší, je tam hodně ovoc, je ovocně bohatá, taková až sladce kořeněná vůně, bude výraznější než je vůně květ sakury. Je to, pokud máte rádi švestkové, sladké, ovocné vůně, tak si v tomhletom provedení přijdete na své. No a třetí vůně, která se jmenuje Majestátní hora Fuji, tak, která má krásnou bledě modrou barvu, tak v téhleté se zase najdou ti z vás, kteří k tomu všemu mají rádi, k tomu švestkovému květu, ke květu sakury, mají rádi ještě mořské tóny, mají rádi lehce citrusy, protože tam je od každého kousek, tam je i trošku té svěžesti. Není příliš květinová jako vůně květ sakury, není příliš ovocná jako švestkové saké. V téhleté jsou svěžejší, až trošku vodní tóny.
A myslím si, že je taky příjemná. Plně chápu, že se vám asi hodně těžko rozhodovalo, jakou z těch tří vůní si vybrat. Já jsem, milý zlatí, musela zvolit provedení, a to tady mám teda i vepředu, protože k tomu chci taky mluvit, těch malých svíček. To jsou nové votivní svíčky ve skle od Yankee Candle, které na rozdíl od těch vysokých svíček mají sojový vosk. Já bych skoro řekla, že to bude sojový vosk s příměsí parafínu, že to bude podobný typ vosku, které má třeba výrobce Woodwick, akorát, že ty knotky jsou tam bavlněné, nejsou tam ty knotky dřevěné. Líbí se mi na tom to, že pokud tu svíčku vypálíte až do dna, tak vám se zbyde prostě dozička, sklenička na čajovku a na dekorace. Je to pěkné. Ta vůně, nechte jí čas na rozpálení. Já jsem dávala do svých storyček na svůj YouTube kanál, ne na Instagram, že pálím tyhle svíčky a hodně z vás mi psalo, že tu vůně necítíte. Musím přiznat, že já tu vůně cítím. Mně opravdu tahle ta vůně přišla. Ano, chce to čas, chce to hodinu, dvě hodiny, až se udělá pořádné jezírko, ale místnost mi ta svíčka velmi příjemně provoněla a řekla bych, že třeba na srovnání i malé svíčky Yankee Candle je kdyby co do intenzity té vůně. Ale je to hodně subjektivní. Mě teda i zajímalo, jakým způsobem se bude chovat klasická votivka a tahle ta sojová votivka, protože klasická votivní svíčka od Yankee Candle je z parafínového vosku. Zapálila jsem je. Hořely 9 hodin. 9 hodin vydržela právě tahle ta svíčka ve skle, ta nové provedení svíček od Yankee Candle. Klasická votivka, to jsem sfouknula v momentu, kdy mi do dna dohořela tahle ta původní, takže klasická votivka, kterou musíte dát do nějakého kalíšku, aby vám vlastně dobře hořela, tak tam mi zůstalo ještě nějakých, dejme tomu, 30% té svíčky, to znamená, to mám ještě aspoň na takové 3 hodinky pálení, takže o ty 3 hodiny díl plus minus vám ta svíčka vydrží delší čas. Na druhou stranu, co mě mile překvapilo, ač toto je sojový vosk a toto je parafín, tak ty vůně z toho vyznívají stejně. Každou jsem měla v jiné místnosti a když jsem tam přišla, tak jsem měla pocit, že ta vůně opravdu je víceméně autentická v těch obou dvou provedení. Takže tady je na vás, jestli zvolíte klasickou votivní svíčku do nějakého kalíšku, anebo zkusíte tu novou votivku. No a protože jste mi psali, že ty vůně necítíte, že se vám ty vůně v těch nových provedeních votivních svíček se vám zdají málo výrazné, tak já jsem si udělala domácí test a vybrala jsem si tři vůně, které jsem chtěla vyzkoušet a vzala jsem si tři různé barvy. První, která je Beside Cedar a je to pobřežní cedr. Tohle je velmi příjemná parfémovaná vůně a mně se hodně těch malých svíček líbí ty vůně, které tam jsou a byla bych ráda, pokud budou v tom provedení toho velkého skla, uvidíme, jak se s tím Yankee Candle popasuje. Ten Beside Cedar, to je prostě vůně, ve které je samozřejmě cedrové dřevo. V popisu výrobce té vůně je, že to je jako procházka lesem po dešti. Že v tom cítíte i takový ozon. Jako proč ne? Pro mě je to spíš taková pánská kolínská. Mně ta vůně přijde hodně blízká k vůni třeba Midsummer's Night, Kilimanjaro Stars a podobně. Takže takový typ příjemné pánské vůně, který voní i ženám. Ale určitě byla cítit. Nechte tomu čas, nechte tu svíčku opravdu rozhořet minimálně 1 hodinu, optimálně 2 a malou místnost, dejme tomu, nebo na stol, když na stole konferenční večer, když si chcete sednout u televize, zapálit si kolem sebe svíčku, tak ta svíčka vám to prostě ten prostor provoní. Takže mně přišla dost intenzivní, cítila jsem ji. Jako dům mi neprovoní, to je jasné. Druhá vůně, kterou jsem zvolila, je Iceberry Lemonade, což je ledová limonáda. No a tu ledovou limonádu, to je svěží ovocná vůně, takže to je taková ta klasika, kterou jsem si říkala, tak neurazí, nenatchne, ale je příjemná. Pokud máte rádi vůni jahůdek, malin, mandarinky, broskviče, tak tohle to vše v té vůni ucítíte a je na léto si myslím, že bude úplně optimální. Třetí vůně jsem si vzala bílou svíčku a to je kokosová pláž.
Tahle ta vůně za studena nevoní teda skoro vůbec, ale o to víc vás překvapí, když ji zapálíte. Je to klasická vůně kokosu, ve které jsou stopy ananasu a vanilky, taková, aby byla oživená. Je svěží, není přes příliš nasládlá. Ano, z těchto tří vůně bych řekla, že tahle bude nejméně výrazná, že na mě působila nejslabší, ale víceméně taky provonila. Další věcí, která je tady u těch tří svíček vidět, a už potom budu teda s Yankee Candle končit, jsou typy knotů. Často mi píšete, že si třeba vám na některých těch svíčkách dělají na vrchu bambulky a co s nimi na těch knotek dělat. Je to proto, že každá ta svíčka, a evidentně je to i u těch malých svíček, nejenom u těch středních a velkých housewarmerů, má jinou tloušťku toho knotu. Když jsme kdysi byli v Havrani u Mostu, tak nám říkali, že Yankee Candle používá přes 200 typů knotů, a to z důvodu toho, že pokud smícháte, což třeba možná víte, pokud máte třeba, si doma děláte sami svíčky, a mícháte do nich různé esence, tak různé esence, ať už voné nebo esenciální oleje, vám můžou změnit konzistenci toho vosku a změní charakterovou vlastnost svíčky při pálení. Proto výrobce do některých dává ty knoty silnější, aby jednoduše podpořili efektivní dělání toho jezírka. Takže to, že se vám na vrchu té svíčky dělá bambulka, není nic špatného, je to jenom typem zvoleného toho knotu, tak aby vám svíčka dobře hořela, ale vždycky před dalším pálením ten knotek odstřihněte na 0,5 mm a prosím vás ještě optimálně, aby se vám třeba nezačerňovalo to sklo kort u těch parafínových svíček, ale i u toho směsného parafínového sojového vosku to mohou dělat. Očistěte si ten vršek, co vám tam zbyde od toho knotku papírovým ubrouskem, od těch spálenin, aby se od toho popílku, tak aby se vám třeba, aby vám svíčka dobře hořela a aby vám třeba nečernila to sklo. Tak to je všechno k Yankee Candle. A já tu mám ještě dvě svíčky, o kterých jsem vám chtěla mluvit. Další svíčka, kterou tu mám, je svíčka od českého výrobce Magnetifico. To je značka, od které my máme masážní svíčky ve světě bytových vůní. My už je máme snad 2 roky a já jsem o nich asi možná jen třeba párkrát v nějakém vlogu mluvila nebo něco takového. A ty masážní svíčky máte moc rádi, což jsme taky my moc rádi. No a k tomu ke všemu začala tahle značka dělat i afrodiziakální svíčky. Takže jsme zkusili i afrodiziakální svíčky vzít a jednu z těch svíček jsem si doma i zapálila. Já jsem si zapálila svíčku, která se jmenuje Tantrická láska. Jsou to svíčky, které mají zajímavou technologii výroby. Oni se podle výrobce vyrábí z čistého uhlovodíku. A to je materiál, který neobsahuje žádné oleje a neobsahuje žádné škodlivé látky, žádnou síru, tudíž vám při pálení, tudíž je zde čisté hoření, takže vám nejdou žádné škodliviny vlastně do prostoru, kde to vůni pálíte. Oni, což mě tam ještě hodně zaujalo, musím to dál prozkoumat, ty svíčky jsou barvené jenom z té vnější části. No ale pozor, ta voná esence se tam pomocí ultrazvuku dostává právě do toho vnějšího obalu tak, aby se ta vůně uvolňovala. Vy jste si užili ty aromaterapeutické a v tomhle případě, protože tam jsou i molekuly feromonu, i ty účinky těch esenciálních olejů a nedocházelo k žádnému škodlivému spalování. Co se mi na té svíčce líbí, je, že hoří krásným jasným plamenem. A ten vnitřní knotek, dávám tady ukázku z toho, jak jsem tu svíčku pálila. Ten vnitřní vosk je takový jakoby průzračný přitom a moc hezky hoří. No a samozřejmě ta svíčka krásně schořívá, jak kdyby prohořívá dovnitř, takže tohle je nějaké pálení po x hodinách, takže to už já mám pálila jsem asi 5x, 6x tu svíčku. No a prosím vás, afrodiziakální účinky nechám na zvážení každého z vás. V každém případě tahle ta vůně je vůně santalového dřeva a v pohodě mi provonila 3 pokoje k
krásnou, příjemnou vůní, čistou vůní santalového dřeva. Takže minimálně v tomhletom si můžete to santalové dřevo krásně užít. My máme od Magnetifica 6 z téhleté kolekce afrodiziakálních svíček, celkem těch svíček 6, 3 mají takovou krásnou mašličku, 3 a jsou ve skle, 3 jsou, nejsou ve skle, jsou vlastně takhle, jak kdyby samostatně. Vyzkoušela jsem zatím jenom jednu a jsem s ní spokojená. Takže můžu doporučit, pokud chcete něco jiného, tak afrodiziakální svíčky, nejen na Valentýna, ale tak nějak jako po celý rok. Proč ne? Takže to je další věc. No a hodně často se mě ptáte, co já všechno pálím doma a jaké vůně zrovna zkouším. Hodně často jsou to i značky, které třeba zatím ve světě bytových vůní nemáme, ale já bych ji tam nějakým způsobem chtěla zařadit, takže co musím udělat, si je vyzkoušet. A jednu z těch značek, kterou ještě u nás nenajdete, ale v blízkých dnech či týdnech tam určitě bude, je Stefan Cordina. Stefan Cordina je značka, my jsme tak 3 roky zpátky měli den se Stefanem Cordinou v naší zlínské prodejně, ještě jsem netočila vlogy na YouTube kanál, takže video bohužel z toho nenajdete, v každém případě tuto značku znám ty 3 roky. Oni mají difuzéry a mají i svíčky. Svíčky mají z čistého sojového vosku. Není sojový vosk jako sojový vosk, stačí, když si zapálíte svíčku od Yankee Candle, od Woodwicku a třeba nějakou takovouhle přírodní a víte, o čem mluvím. Tahle svíčka je obohacená o vitamin E, obsahuje čisté esenciální oleje. A Stefan Cordina je značka, která pochází z Malty. Jmenuje se podle majitele a zakladatele téhleté značky, který je i aromaterapeut. Ty svíčky voní velmi, velmi příjemnou, velmi intenzivní vůní. Já jsem si vybrala vůni ilang, ilang a mandarinku, protože tuhle kombinace vůní mám ráda. No ale kromě toho, že si třeba tu svíčku můžete zapálit a užívat si účinku, no, prostě krásné vůně z téhleté svíčky, tak ji můžete používat i jako masážní svíčku. Masážní svíčky, pokud nevíte, se používají jednoduchým způsobem. Vy si tu svíčku zapálíte, necháte si ji hořet, vonět. Tím, jak vám udělá vonavé jezírko, to znamená rozpustí se vosk, když potom tu svíčku sfouknete a nalejete si ten vosk na dlaň. Prosím vás, nemusíte se bát, že byste se tou vůni svíčkou spálili nebo tím voskem. Ten vosk má nějakých 40 stupňů a on postupně chladne až na teplotu lidského těla. Je to opravdu spíš takové příjemné, takže si můžete třeba užít nějakou partnerskou masáž anebo si to použít třeba jakoby krém na ruce, že si to kápnete na dlaň, rozetřete a působí to opravdu krásně, vám to hydratuje pokožku, ještě si užíváte ušinky těch esenciálních olejů. Tak právě proto budeme mít brzo ve světě bytových vůní toho Stefana Cordinu a budeme tam mít svíčky, které si můžete použít jak ke klasickému vonění, tak právě takhle k tomu, k těm masážím. Tak to je věc, kterou jsem vlastně také žila během ledna a to je asi tak všechno, co bych vám chtěla říct, protože už teďka zkouším další novinky, které bych vám chtěla ukázat v dalším videu. Budu moc ráda, když mi napíšete, jaké máte třeba účinky a co pomohlo vám, když jste, nedej bože, ztratili čich, jak jsem ho ztratila já. Co by vás zajímalo, jaká videa bych pro vás měla natočit, aby vám třeba udělali radost nebo pomohli vám při výběru. Děkuji vám moc krát, že se na moje videa díváte. Přeju vám hodně zdraví, vše dobré. Děkuji za vaše komentáře a moc se těším u dalšího videa. Ahoj!